Tak schválně. A máme tady takový, nazvěme to, malý update ohledně chersonské ofenzívy. Já v podstatě, co chci tady tím velice krátkým videem, a myslím si, že to bude krátké video, tak tady chci říct ne, co se přesně děje, protože nebudete tomu věřit, úplně nevíme, ale chci spíš zase mluvit o tom, proč v tuhle chvíli tyhle ty přesně věci řešit není úplně dobrý způsob a ve skutečnosti, že je to docela těžký jako zjistit. V první řadě já teda normálně sleduju, jak, jak, jistě víte, tak já sleduju Life UA Map, což je tohleto, to úplná klasika a potom druhá věc, co je docela dobrá, když chcete mít aspoň základní přehled, co se třeba změnilo a tak dále, tak militaryland.net, tak má takový jako každý druhý den udělá informaci o té invazi a v podstatě vždycky tady řekne na charkivské frontě, tady, tady napadli to, tady se settlement under Russian control, tady zase, tady nevyšel tenhle ten útok, tady se zdá, že postupujou, tady, tady v této vesnici zase to vyšlo, tady v této to nevyšlo, tady je prostě fotka toho, jak voják si tam prostě pochoduje v pohodě vesnicí, takže to znamená, že tam vyšel útok, jo, tak v podstatě tady jsou popsané ty jednotlivý, jednotlivý, místa, co se stalo, jakým způsobem se to stalo a tak dále, takže to je jako jeden, jeden zdroj, který na tohle docela používám, myslím si, že to mají schrnutý docela pěkně, ale když se takhle kouknete, když to takhle budete projíždět a tak dále, tak si všimnete, že prostě v záporovské oblasti nebyla teda žádná změna momentálně udělaná, ale co vás zaujme je Chrasonská fronta. A řeknete si sakra, to je ze včera, kdy už ten útok teda probíhal a z nějakého důvodu tady je napsaný no change on the ground. Ale, takže žádná změna na zemi, ale tady je zároveň napsaný, že ukrajinská strana oznámila striktní embargo na všechny informace, které jsou ohledně kersonské oblasti a postupu ukrajinských vojáků. Jediné povolené zdroje pro tuto oblast jsou tedy reporty z ukrajinského generálního štábu. No, takže tady, tady máte prostě, tady máte takovýhle vyjádření a tohleto vyjádření v podstatě říká, že my momentálně chtějí, chtějí to mít zaembargovaný. Ovšem, můžete si právě všimnout, že tady máme takovýhle, takovýhle zprávy, jako třeba tohleto. Z Khersonu je hlášena intenzivní střelba, která z některých míst bez dodávek elektřiny a vody. A tady máte prostě nějakou fotku a teďka o tom, že prostě, o, tady se bojuje z Khersonu, v Khersonu slyšejí slyšej střelbu a dokonce tady máme prostě nějaký třeba tweet. Uh, is for, for 40 minutes, takže 40 minut uh, bylo prostě automatický dávky, byly slyšet on cold soft, uh, you can hear equipment a prostě toto by se mělo teda dít uh, u chrasonu. Takže tady, tady, prostě můžete slyšet v podstatě to je jediné co, jako slyšíte výstřely, slyšíte výstřely, opakovaný výstřely. Co je ovšem super zase důležitý, proč tady nechávat tohleto embargo, proč o těchto věcech nemluvit? No přesně kvůli tomuhle. Když tady teďka slyšíme o tom, že tam jsou nějaký výstřely, my absolutně nevíme, co se děje a to je klíčový. Jo, to je klíčový, co vy vlastně chcete získat tady tím Jo, vy chcete vytvořit situaci, ve které nevíte, zdali v tuhle chvíli tady útočej prostě ukrajinský vojáci, tady, tady jako v, této oblasti, že tam střílejí ukrajinský vojáci, anebo zdali prostě nějaký partizáni vzali, ruc, vzali zbraně do rukou a začali, začali jejich nějaký jejich nějakou jako diverzivní akci, kterou, prostě chtějí, pro, kterou chtějí, zasobotovat kterou chtějí zasabotovat nějaký prostě ruský síly, které jsou v té oblasti. A proč je to důležitý? No, je to důležitý kvůli tomu, že nevíte, jaký, jakým způsobem s tímhle tím naložit. Jo, pokud, že pokud bude zmatení v té oblasti, pokud nevíte prostě, zdali když se bojuje tady, jo, když slyšíte, že jsou nějaký boje tady, a nevíte, jestli je tam ukrajinská armáda, nebo nevíte, jestli, neby, jestli je tam parna partizánů, protože se budete chovat jiným způsobem, když víte, že to je prostě pět partizánů, kteří se tam běhají, a jinak se budete chovat, když víte, že tam je 200 vojáků. Jo, ale za předpokladu, že není jistý, jestli je tam těch 200 vojáků, nebo jestli je tam těch pět partizánů, tak v tu chvíli musíte odhadovat musíte hádat, co budete dělat. Je to zmatený, vy nechcete, aby váš nepřítel teda věděl, co přesně se děje, aby tam existoval tohleto zmatení, aby prostě se nevědělo, jestli tam jsou teda, jestli tam je vaše síla, nebo jestli utočíte tady, jestli utočíte tam, jestli se děje tohleto, jestli ty věci jsou reportované tady v odsaď, jestli tu střelbu slyšejí tady, jestli ty věci vybuchly tady, protože v tu chvíli prostě ty síly musíte rozkládat, musíte je prostě, prostě chaoticky jako měnit jejich pozice a tak dále, což v tomhle případě může jako vlastně vám fakt benefitovat. Nebo jen stříl partizání do vzduchu. Jo, což ano, přesně, aby udělali zmatek. To je přesně jedna z těch věcí, co dělat. Což mimochodem, Úplně běžný. Úplně běžný je i to, že pokud uh, pamatujeme si druhá světová válka, když prostě byl odboj, když existoval odboj, francouzský, francouzský odboj, který existoval, který byl uh, organizovaný samozřejmě z Británie, uh, pod tím, pod Charlesem de Gaulle, tak uh, tam přece přece taky jako docházelo k tomu, že vlastně uh, ty partizáni byli informovaní, jako snažilo se dostat tím, jako k informace, co mají dělat v jakou chvíli. No to znamená, kdy mají být ticho, kdy mají začít útočit, kdy mají Kdy mají začít dělat sabotáže, kdy mají začít odpalovat vlaky, kdy mají dělat co, jo, což je ten způsob, který vy vě většinou chcete udělat. A v některých případech, jo, v některých případech je to vyloženě, že ty partizány ano, neposílali úplně nezbytně jako ne na smrt. Takže v některých případech to prostě byly, byly akce, které měly velký, velký účinek. Jo, ale nezbytně jim nedali úplně ty správné informace. Jo, takže to je tak otázka, jak, jim, jak o, jak eticky se zachází s těma lidma, kteří bojují právě na této tý jako civilní, civilní straně války, a což může být i tady a zároveň můžou být přesně informovaný i tady. Jo, to znamená, že pokud, pokud uh, ty, ty, partizáni skutečně můžou mít jenom za rozkaz, jako hele, teďka střílejte do vzduchu tady, teďka střílejte do vzduchu tady, teďka střílejte do vzduchu tady, teď střílejte do vzduchu tady, jenom kvůli tomu, aby se vytvořil ten chaos, aby tam vznikl ten chaos a dále to umožňoval. Ale co to hlavně znamená skutečně, my nevíme, co se děje. Jo, zároveň to může být, že to je absolutní fail a akorát tady prostě ruský voják zakopl a vystřelil párkrát do vzduchu a ve skutečnosti Ukrajinci už jsou dávno zatlačený u Mikolajevu. Jo, to je jako nepravděpodobný, asi bych řekl, ale jako je to jeden z možných scénářů. My skutečně nevíme, je nepravděpodobný, že budeme mít nějaký konkrétnější informace. Já jsem říkal, že nejdřív ve středu, a teďka, když o to tak mluvím, tak pravděpodobně budeme mít později. Jo, takže z největší pravděpodobností se k nám budou dostávat tyhle ty útržky, ale v podstatě se pořádně jako nedozvíme moc věcí, protože v podstatě ukrajinská strana má velkou motivaci v tom, aby jsme se nedozvěděli moc věcí, aby nebylo úplně jasný, co se děje.